Ahoj, přeju vám krásný den, učtení tě mění. Knihy jsou kouzelné. Kouzelné v tom, že jim nezáleží na tom, komu přijdou do rukou, jestli to bude topenář anebo vědec. Kouzelné jsou taky v tom, že mění osudy nás všech. Stejně tak změnily stránky knih i osud Pavla Kuky. Která kniha ovlivnila bývalého fotbalového útočníka v červeno-bílém dresu? Žánr vás možná překvapí. Pavle, jak to máš s knížkama? Od fotbalisty by asi nikdo nečekal nějakou knížku? No tak já samozřejmě jsem mládí, jsem rád četl, ale postupem času musím říct, že jsem knížka spíš byl pro mě takový nástroj na usínání, a protože jsem hlavně hodně trénoval a ta únava večer byla dost silná, tak jsem většinou po první stránce usnul. Co pro tebe vůbec znamená knížka nebo to čtení? Tak v té době si vzpomínám, že to byly obrovské emoce. Já jsem strašně oblíbenou knížku, což byla Zlatá kniha Kopané, co jiného taky u budoucího fotbalisty. A vzpomínám si, že to byly úžasné emoce, úžasně mě ta knížka vtahovala ty příběhy těch jednotlivých aktérů. A svým způsobem to byla pro mě obrovská motivace do budoucna, že jsem potom jakoby si vlastně přál tyhle ty příběhy zažívat a dělal jsem pro to vlastně maximum, abych to zažil. A to, že se to splní, tak to už je potom úplně jiná kapitola. Dokázal bys nám říct, že tahle knížka tě změnila? Opravdu? Ne, změnila určitě ne, to asi není to správné slovo. Možná mě ovlivnila, protože ty příběhy byly krásné, byly samozřejmě na různých úrovních, ať už byla o Pelém, Beckenbauerovi, Johanovi Cruyffovi, jeden z nejlepších fotbalistů všech dob, tak samozřejmě ty pasáže, které oni tam popisovali, tak prostě byly autentický a já jsem tohle přesně chtěl někdy zažít. A zažil jste potom? A pak jsem to zažil a možná, že tisíckrát víc, ale to už je prostě splnění všech těch dětských snů a možná něco navíc, co jsem si asi nikdy ani nepředstavoval. Kdyby ses měl vybrat nějaký žánr, co by to ještě bylo, kromě toho fotbalu? Bych se asi musel zase poctivě vrátit do toho mládí a to byly asi historické knížky, staré pověsti české, nebo prostě něco na tématikou husité a podobně. To mě vždycky strašně bavilo, to si vzpomínám. Co tě fascinuje na té době husické? No tak mě tam asi v té době fascinovala ta pravda, taková ta, která vždycky to přesvědčení, které mělo zvítězit. Samozřejmě teď jsme trošku starší, chytřejší, tak ono to asi všechno tak nebylo, tak jak jsem to tenkrát vnímal a cítil, ale fascinovalo mě jakoby ten boj za tu pravdu a to přesvědčení a samozřejmě i ty osobnosti, které tam vystupovaly. A co jsem teda vždycky miloval, tak to byly komiksy. A které konkrétně? Tak jakékoliv, které vycházely i v časopisech jako doprovodný program a oni je potom dali všechny dohromady.